Na terénu jen vzdáleně připomínajícím fotbalový trávník se utkal Zlín s Olomoucí, přesto to bylo utkání pohledné. 3 minuty po poločase měli ale Zlínčtí na mále. Po tomto zákroku Ondruška na olomouckého Kerbra nařídil sudí Petřík penaltu. Tu se Vaďurovi proměnit nepodařilo. Na druhé straně si největší šance vytvořil Osači, který hned několikrát po sobě neúspěšně atakoval Vaňakovu svatyni. Zlín remizoval s Olomoucí 0-0.